Jako první reakce na pozvání do show, no jako vždycky. Blbost. Tam je to pozvání nebylo, my jsme se sem pozvali vlastně sami, jako no, spoustu lidí to tady dělá. My potřebujeme propagovat věc, tak jsme tady, jako. Teda já. Já pozvu diváky na Bernsteinovu mši, mají poslední, opravdu poslední možnost ještě sehnat nějaký lístky, protože potom už to asi jen tak nebudeme hrát, je to trošku náročnější dát dohromady. Koná se to, je posledních 5 představení, 2 jsou v Praze, 21. a 22. září, takže za chvilku ve Foru Karlín. Další jsou, myslím, že 24. a 25. v Janáčkově divadle v Brně. A poslední úplně představení v Hradci Královém 27. září. A potom, bůh ví, já to opravdu nedokážu zařadit. To prostě nejde zařadit. To je tak nezařaditelný, až je mi to sympatický. Určitě to není muzikál. Není to ani čistokrevný divadlo, protože je to celý zpívaný. A není to opera. Prostě je to něco takového nezařaditelného. Je to prostě mše, asi. Porozumí divák určitě, protože jsme si byli nuceni zaplatit i titulky. Takže Bernsteinova společnost se s ničím nesere. Já už jsem mu jich položil tolik a i on mi odpověděl i na ty, na který jsem se neptal. Takže a celkem dlouhoze. Takže já bych s ním asi možná rád mlčel. Jak jsem trávil léto, já jsem tak trošičku nakrůcal, natáčel a hodně odpočíval. Zlehka jsem si prospivoval na asi jenom 3 koncertech, takže já jsem měl hodně odpočívací prázdniny a byl jsem dokonce i nadovolený s rodičema po dlouhé době. S B-sidem chystáme teďka, protože měli jsme takovou pauzu teďka pomalu roční, i když jsme trošičku hráli, jak jsem říkal, ale měli jsme velkou pauzu, protože jsme se chtěli soustředit na tu mši, jelikož to děláme spoluproducentsky s Josefem Buchtou, stejně jako B-side band, tak jsme nechtěli si zahlcovat hlavu něčím jiným. No, zaspívám vám jednu takovou velmi nemainstreamovou píseň právě z Leonarda Bernsteina Zemše. Já už se těším, já jsem už byl naštěstí kakat, čůrat, jíst, takže všechno jsem vlastně, to, co normálně před show Jana Krause dělám, jsem už udělal. Nezbývá nám, než začít.